Ahoj, zdravíme všechny diváky skupiny Fenomén. A dneska jsme to trošku otočili, a je tady trošku jiná skladba než obvykle. A já původně stojím tamhle za tou kamerou, ale řekl jsem si, že jelikož Verča vždycky je v té pozici, kdy vyspovídává všechny, tak to otočíme a dneska si vyspovídám já jí. Takže já už jsem tady takhle jako nakousil. Dobře. Takže já tě tady vítám, Veru. V našem studiu provizorním. Zdravím, ahoj, všichni vás vítám, tebe taky zdravím. Super. Jsem na to natěšená. Jo, mám tady, nachystal jsem si pár nějakých otázek, které bychom mohli probrat. Je to fakt jako hardcore, donesu kapesníky, nebo ještě něco. Dobře, asi to znáknem. Ne, v pohodě. Ty... když si mě vyspovídávala v rozhovoru, tak si tam povídala něco o mém příběhu a tak dál, že znáš. Tím, jak my jsme, jako, se už známe nějakou dobu, tak i já znám tvůj příběh, nějaký tvůj jakoby background, to pozadí. Tak, a vím, že jsi to taky neměla úplně jednoduchý, že jsi musela překonat spoustu jako, věcí. Když, zeptám se tě, když je člověk v nějaký situaci, když je kort ještě jako mladý, jo, třeba 15, 16, 20 let a má to fakt jako těžký v rodině, jo, a co ty lidi můžou dělat, jako, nebo jak ty ses popasovala s tím? Klidně, jestli chceš, můžeš povědět něco o tom, jak ty jsi to měla? OK, no, to je těžká otázka. Hele, asi takhle. Ono samozřejmě záleží člověk od člověka. Jo? Každý k tomu podle mě zaujme trošku jako jiný postoj, ale vlastně máš jenom dvě varianty. Jenom dvě cesty, když to jako, fakt jako zjednoduším. Tak jedna cesta je se z toho se sesypat, sesunout, říct si prostě život je ke mně zlej, lidi jsou ke mně zlí a tak nějak to jako zabalit a prostě se stát jako... Ty to nemyslím jako špatně, ono to fakt jako někdy ten život ti dá jako přes zubu, ale že staneš se tím chudáčkem v podstatě, jo, mně se toto stalo a na mě byli zlí a mě toto dělali a tak. No a nebo je ta druhá varianta, to je takový moje životní moto, od jak živa, co vůbec jsem se z toho vyhrabala, že není důležitý, co se ti v životě stane, ale důležitý je se z toho neposrat. Takže, pardon, že to tak jako řeknu na rovinu, ale to je moje životní krédo. A to je ten druhý postoj, jo? Že prostě v podstatě OK, něco se stalo, tak cítím, že to na mě má prostě nějaký vliv, tak pojďme s tím jako kdyby něco udělat. Protože tím, co mě se třeba dělo, že já jsem se s taťkou měla fakt jako takový, nebylo to úplně ideální, nějaká jako ve škole to nebylo úplně ideální a hodně jsem se stěhovala, takže jsem neměla pořádně kamarády prostě a tak dál. Pak moje mamka vlastně ve dvou letech se naši rozvedli, takže já jsem ji viděla velmi málo. A v podstatě jako já jsem vnímala, že to na mě fakt jako leží, jo? Že prostě hodně mě to ovlivňuje v tom životě. Měla jsem různý strachy, různé obavy, a nízký sebevědomí a nechtěla jsem moc komunikovat, neuměla jsem se učit, školou jsem prolezla jako jen tak skoro. A jako, no, jakože potom jsem to vytáhla nějak jako ke konci, ale fakt jako, že bych si pamatovala něco z té školy, to moc věcí jako ne. Protože se nikdy nikdo pořádně neučil. Takže to je ta druhá varianta, že prostě říct si, OK, stalo se, co s tím můžu jít dělat dál, protože já jsem třeba ve chvíli, kdy jsem se od toho táty odstěhovala a odehřela jsem si kadeřnictví prostě a tak dál a zašlo to na mě jako bafat ty moje bubáci a strašáci a podobně, tak jsem si říkala, ty krásou, jako jestli já s tím něco nezačnu dělat, tak dřív nebo později mě to sežere. Jo, takže já jsem zkoušela všechno možné, chodit po uhlí a meditace, jo, a koukat do vesmíru, no, hvězdy. Přesně, jo, a všechny ty různý prostě věci, ano, jo, ale ono to jako na chviličku třeba pomohlo, abych se to znovu vrátilo, jo, nikdy to nebylo jako stabilní, dobrý, ale zkoušela jsem, jo, jako na rovinu to nebyly úplně dobrý cesty, ale zkoušela jsem, furt jsem hledala něco, co by mi to prostě ty moje strašáky jako dalo pryč.
Takže to je asi za mě jako to hlavní, aby ten člověk to jako nevzdal a hledal fakt něco, co mu jako pomůže, aby to nezabalil. Jo, aby si neřekl, no jo, tak ok, tak mě naši mlátili, tak já prostě celý život budu u strachánek prostě a budu se každýho bát, tak dokoliv na mě zvýší hlas, tak se takhle roztřepu. Ale fakt si říct, ok, tak mám tam toto, co můžu udělat, abych se toho zbavil. Jo, já třeba jako fakt nesnáším, když mám z něčeho strach. Já to nesnáším prostě, jo. Fakt jakože, jakmile zjistím, že mi to začne dělat tady takový, jo, taky ten pocit, tak je opravdu, no, to nechci prostě toto, jo. Jediný strach, který jsem zatím ještě jako v úzovkách jako fakt nemám, jakože, asi mi to stalo hodně úsilí to jako zvládnout, tak je třeba skočit padákem, jo, že já jako, mě nevadí vejšky, že vylezu někde. To tady zapíšu, padák, letíme. Ježišmarja. Jo, že já nemám moc ráda pocit jako volného páru. Takže do toho se úplně jako nehrnu. Ale měla jsem třeba strach ze tmy, tak jsem prostě hledala nějaké věci, jako se toho zbavit. Měla jsem strach z lidí, hledala jsem prostě cesty, jak se toho zbavit. Měla jsem strach z chlapů, hledala jsem způsob prostě, jak se toho zbavit. Takže že mě to rozčiluje prostě, protože je to něco, co mě omezuje, je to něco, co prostě řídí v podstatě celý můj život potom. Takže hledat tu cestu, jak to prostě dát pryč, najít si prostě někoho, kdo třeba má ty výsledky, jaký já chci mít, jeho se zeptat třeba, hele, kde ty studuješ, s kým se potkáváš, co děláš a tak dále. Takže a v podstatě, i kdyby ten člověk neměl vůbec žádný možnosti, nic jako neviděl, na koho se třeba obrátit nebo tak, tak minimálně to, co jsem z toho pochopil, je, že může udělat to, že tam začne dávat aspoň nějakou tu úvahu toho, co by se s tím dalo udělat. Přesně tak. Jo, takže vyhledává nějaké ty cesty. A co vlastně dneska je super to, ta dnešní doba, že minimálně si můžeš na Instagramu sledovat něco inspirativního, protože dneska mají i 12-letý člověk, který to má třeba těžký a z jejich pozice to je trošku něco jiného než 30-letý člověk. Takže i takový člověk aspoň tu úvahu tam začít dávat a ono už se to začne vyskládávat po cestě. Přesně tak, prostě to nezabalit, protože ve chvíli, kdy to nezabalím, tak dřív nebo později tu cestu najdu. Buď toho člověka, nebo si mě najde nějaký kurz, nebo prostě něco, ale nesmím to zabalit. Jakmile to přijmu, jo, že ok, jsem takovej a už takový zůstanu a tohle se mi děje, tak super. To je blbý. Paráda. To si myslím, že hned uchopitelný fakt, který se dá použít do života. Paráda. Super. A ty a vlastně jsme trošku nakousli tu tvoji minulost a dneska střih a jsme tady. Aha. Kde vlastně jsme? Jsme v Praze v Průhonicích ve vzdělávacím centru. No a ty teďka tady úplně přesně nevím, jakou máš teďka konkrétně tady roli, ale každopádně máš víc tu manažerskou, že tady to dáváš. Ředitelka. Jo. Tak, no, jak ses k tomu dostala, že jsi teďka tady a tohle to tady vedeš? To je docela dlouhý příběh. Já to zkrátím. No, tak úplně původně jsem vystudovaná kadeřnice. Takže jsi se k tomu prostříhala? Ano, úplně jsem se k tomu přesně prostříhala, no. Jakože to mě relativně mě bavila ta práce, ale pro mě to po nějaký době byla malá hra, jo? Že jsem tam prostě vnímala, že mi to nedává to, co bych v tom životě jako chtěla, že nemám jako dosah na ty lidi a dopad a neměním nějakým způsobem ten jejich život. Ok, ten den odchází jako hezký, ale pak si umyju hlavu, vyspí si a je to zase culík prostě a je to furt stejný. Takže pro mě to začala být malá hra, tak jsem začala hledat jako něco dalšího k tomu. Přišel mi potom do ruky vlastně jakoby multilevel marketing, kde v podstatě buď prodáváš produkty nebo nějakou myšlenku, což pro mě třeba v tu dobu byla obrovská výzva, protože to bylo to období, kdy já jsem ještě vůbec neměla jako srovnaný ty svoje emoce, pocity a fakt jako byla jsem taková spíš jako já vám nic nedělám, tak nějak nic nedělejte. Ale já jsem to právě brala jako něco, co mě může posunout, že jsem říkala, ok, tak i kdybych tu práci nedělala aktivně, tak minimálně jsou tady prostě dobrý lidi, kteří jako pozitivně přemýšlej. Byl tam nějaký knížky, semináře a tak dále. Já jsem si říkala, ok, tak i kdyby mi to mohlo pomoct jako močně nahoru, tak je to super. Takže to byla taková jako přestupní stanice, to už bylo lepší. Potom jsem začala jako přednášet a vést lidi a už jsem se začala budovat nějaký tým a tak dále.
A tam jsem vlastně přišla na to, že mě nejvíc baví fakt jako pomáhat lidem. Mm-hmm. Že to, co nikoho jako nebavilo, babrat se v těch sračkách, když to řeknu tak jako lidově, tak to bylo to, co mě právě bavilo. Vyřešit jim prostě to, co, že oni mají nedostatek sebedůvěry, že se bojí komunikovat, že prostě toto. A mě to strašně bavilo a paradoxně mě to nejvíc pomáhalo v tom, se jak kdyby odprostit od těch svých jako mm-hmm. strašáků. Jo. Jo, takže ne, že bych se jich úplně zbavila, ale já jsem je díky tomu, že jsem pomáhala těm druhým, tak jsem je dokázala jako zahnat do kouta. Mm-hmm. No, ale furt tam byli. Takže jak jsem přišla domů, zavřela jsem dveře, tak to udělala. Jo. Tak, takže taky to, tak jsme zase sami. Okay. A už sami zůstaneme. Jo, a takyhle jako věci mi tam jeli. Takže jsem věděla, že to není vyřešený a že pokud chci pomáhat jako fakt velkému množství lidí, tak musím dát do pořádku prostě ten svůj vlastní bordel v té své vlastní hlavě. Takže jsem začala hledat, co s tím, a tenkrát jsem se prostě úplně náhodou ocitla na jednom koncertě, a předtím byla nějaká přednáška, ten týpek fakt jako jel hrozný bomby a já jsem si říkala, sakra, takovýhle mladý pokerovaný frajer, ty vole, kam chodí na takovýhle informace prostě. Mně to dávalo strašně smysl. A takže jsem se i potom o tom chtěla dozvědět víc, a pak jsem nějaký DVDčko, vlastně knihy Dianetika, tak DVDčko, a o tom, jak funguje vůbec lidská mysl, tam jsem pochopila, aha, tak odsaď všechny ty moje trable prostě zešly. A pak jsem šla v podstatě na takovou speciální konzultaci, kde něco jsme jako zvládli a mně se strašně ulevilo. A já jsem 5 let vlastně byla klientem v podstatě toho centra. Už tedy něco takového a po nějaký době prostě jsem si řekla, když už to bylo jako dobrý, sama se sebou jsem začala být jako v pohodě, tak si říkám, však jako co tady vymýšlí ze blbosti, mezi tím jsem zkoušela různé věci, ale když ty víš, co máš prostě dělat, tebe to celý život baví, prostě pomáhat lidem, posouvat lidi a přednášet prostě tak a proč to neděláš? Jo, takže ze dne na den prostě najednou, jak se uklidily ty věci, že v uvozovkách jsem vynesla to smetí prostě z té hlavy, tak se najednou fakt jako vyčistilo i to, co vlastně chci a mám dělat. Jo. A pak už to bylo vcelku jednoduchý, protože jsem zvedla prostě telefon s tím, že hele, co musíme udělat pro to, aby jsme měli takovýhle centrum jako v Čechách? Já si pamatuju tady tohleto období zrovna, protože to jako obrovský inspirativní si myslím, bych aj řekl, protože z pohledu jako člověka zvenčí, já když jsem to viděl, tak já jsem byl, že jo, jasně, běž do toho. A zároveň bylo jako hustý jako vidět, že to, co je to za problém, jdu to řešit a prostě a jdu to tady udělat a prásk, já nevím, to bylo otázka chvilky, kdy se měsíců, no. v Brně otevřelo to centrum a dneska jsme tady. Tak, takže... Takhle to jako vzešlo, no, prostě vyčistil se Binec a ten důvod, proč jsme v Praze, je to, protože chce mít trošku větší dosah. Furt expand. Tak, takže rostem prostě, no. Aha, takže celou ulici příště? Tady. Ulici? Jakože celý to bude naše centrum? Mm-hmm. Jo, proč ne? I protější. Může být. Dobře. Pane, radši budeš tu ten barák tam naproti. Ok. Super. Hele, vlastně teďka ty už teda nějakou dobu funguješ v tom, řekněme, poli toho poradenství, té pomoci těm lidem, že teďka tady už, jak je to vůbec, to už je teďka 2 roky? Skoro 3 už to bude. 3 roky, co to aktivně jakoby děláš? Jako myslím tady tuhletu... Mm-hmm. Kdy to vedu, jak kdyby, no. Mm-hmm. No, takže ty se setkala asi už s hodně lidma, mluvila jsi s hodně... Dokážeš to nějak, jakože třeba vyšší desítky, nižší stovky, vyšší stovky, miliony? Co se týká toho centra, tak jako osobně, face to face, tak bych řekla, že to bude něco kolem 500 třeba, ale jako pak je samozřejmě spoustu, na který máš dosah online nějakým Jasně. způsobem. Za celou moji historii už si troufnu říct, že to bude jako přes 1000. To je brutál. To je brutál. To jsem teďka tak jako od boku mě napadlo. No, hustě. No a tak to už je nějaká jako... Hroba. Záznam. jo. Myslím si, že asi dokážeš už nějak jako z toho něco vypozorovat. Mm-hmm. Co ty lidi tak jako za tebe nejčastěji jako řeší? Nebo co je tak jako... Pardon, ten problém nejvíc. Hele, možná se budeš divit, ale ono ve skutečnosti je to v podstatě jenom pár věcí.
Jo, ono to vypadá, že to je jako strašně široký, ale ve finále, když fakt jdeš najít to jádro toho pudla, jak se říká. To, co to říká? Ne, prostě na jádro pudla, ale prostě jakože taháš za tu šňůrku a jdeš až fakt jako na ten začátek, tak ve finále zjistíš, že to stejně vede jakoby k té stejné věci. Jo? Aha. Takže nejčastěji, co lidi řeší, tak je v podstatě vztahy. A tak je nějaká sebedůvěra, když se nevěří. A velmi často je to nějaký vyčerpání, únava, stres a tyhle ty věci. A já bych to, a samozřejmě rodina, jako děti, jo, a tak dále, to teda třeba neřeší úplně až tak se mnou, ale třeba s kolegama, prostě tady, který mají rodiny. Ale vlastně z tohle všechno celý pramení k té jedné jediné věci. OK. A to je ta lidská mysl. Jo. Jo, že když se na to fakt jako podíváš, tak jakýkoliv prostě trouble toho člověka, a jestli bych vám sebe důvěra. Jo, jinými slovy, tvoje hlava ti říká, nemáš na to. Jo, když se podíváš vztahy. Jinými slovy, tvoje hlava ti brání v tom mít hezký, dobrý vztah, protože něco, já nevím, jsem žádlivý, dělám scény, něco, nedokážu prostě s tím člověkem komunikovat a tak dále. Jo, komunikace. Buď nevím, jak na to, anebo je to o tom, že prostě mám strach vůbec komunikovat, protože vůbec to, co si o mě budou myslet, jak budu vypadat a tak dále. Takže v podstatě, když se na to fakt jako podívám, tak za tím vším stojí ta jedna jediná věc. A to je těch, tady těch, tohleto. Jo, a to všechno tady kolem toho. Okay. Jo, že co se nám vlastně kdyby v životě stalo, co nás sformovalo v podstatě do té podoby, v které jsem teďka. Jo. Protože cokoliv, co se nám stalo, nás nějakým způsobem formuje. Buď do pozitivna, nebo i samozřejmě negativna. Jo. Všechny věci, které jsme v životě udělali, dobrý i blbý, nás prostě formujou a dostanou nás do toho stavu, v kterém jsme teďka. Takže ten jeden jediný zloduch v podstatě, který může fakt jako za všechno, že si nerozumím se svojí manželkou, že si nerozumím se svýma zaměstnancema, že si nevěřím, že nedokážu jít za svým cílem, že nemám motivaci a blablabla. Všechno zatím stojí vždycky mysl. To je docela dobrá zpráva, bych možná aj snad si troufnu říct, protože až už je to cokoliv, až už teda mě trápí jako, fakt já nevím, tady něco třeba i na mě, jo. Jako takhle, tak nedokážu ti vyoperovat třeba slepý střevo, to nedokážu. Jo, nebo udělat sádru na noze třeba, to jako ne. Dobře, ale v podstatě, protože moje jako otázka byla ta, že mě zajímalo jako nějaký okruhy témat. Ale vlastně jsem teďka zjistil, že teda je to docela dobrá zpráva je ta, že ať už je to jakýkoliv téma a že teda jich teda zase až tak moc není, tak v podstatě je jenom jedna věc, kterou je potřeba vyřešit. Přesně. A to je lidská mysl, je tak? Přesně tak. Dobré. Je to easy. Svým způsobem je to easy. Jenom to, co na tom easy není, je, že když si tam 20 let zadělávám na průšvih, jo, tak to úplně nevyřeším za dva dny. Jo, chápu, no. Dobře, třeba dom říká u mě a než jsem si tam uklidila, tak mi to trvalo díle 2 roky. Protože jsem tam 20 let prostě fakt jako jela bomby. To je srana, no. To úplně obyčejný přirovnání, tak jak jakoby tady v nějakým našem hmotným světě, kdy prostě necháš něco vyhnít, jo, v ledničce. Tak pak trvá, než to uklidíš, no. Přesně tak, začne to smrdět, a teď to tam teče všechno, je to mazlavý, nechceš na to šahat. Ostatní od toho začne hnít taky. Jo, tady tvůj kolega se z toho tohle. Pogrca. Takže je potřeba udělat další práci navíc, takže v podstatě tak, jak to funguje v tomhletom hmotným, tak takhle to funguje i v tom, jakoby řekněme, mentálním. Přesně tak. Že to tam hníje. A další věc je, že pokud to tam nechám hnít dostatečně dlouho, tak pak fakt je to velký průšvih. Jo, že když už teda cítím, že to začíná smrdět, tak už bych s tím měl začít něco dělat. Datum spotřeby tvojich myšlenek už prošly tvoje. Už to jako došlo. A jedna moje super kamarádka, ona tenkrát dělala přednášku o zdraví výživě, to bylo hrozně hezký, a ona chtěla říct, že tomu dochází jako trvanlivost, ne? Říká, že tomu dochází trpělivost. Tak když už tomu dochází ta trpělivost, tak už je na čase si začít něco dělat. Datum trpělivosti. Už
rok je to fuč. Tak, tak. Takže tak, no, že nenechává to vyhnít, no. Super. No a tak to mě teďka teda napadá, možná bych to mohl dát spíš nakonec, ale teďka jsme k tomu tak jako došli. Takže ideálně, co teda člověk může udělat? Přijít, zavolat na konzultaci něco? Hele, určitě, tak jako první věc je, že vůbec si uvědomí, OK, mám nějaký trouble. No, ono někdy tohle samo o sobě, jasně, občas lidi mají pocit, všechno vím, všude jsem byl, všechno znám. A takže první věc je jako říct si OK, tak asi tady je něco, co bych mohl mít jako v lepším stavu. No a pak samozřejmě dá se přijít, já nevím, na úvodní hodinu anatomie lidský mysli, to dělám vždycky v pondělí v 5, je to zdarma, máte tady kafe buchtu. A ten člověk vůbec zjistí aspoň nějaký základ základů, jak ta hlava prostě funguje třeba, jo. A dát si schůzku se mnou, říct prostě, to většinou já dělám, když k nám někdo přijde, tak si prostě nezávazně pokecáme, já zjistím vůbec, jsme schopni mu pomoct, nebo nejsme, jo, protože jako, aby to mělo nějaký smysl, já jsem člověk, který potřebuje jako věci dělat efektivně, takže určitě prostě napsat, zavolat, cokoliv prostě a moc rádi se sejdeme, nejenom já, ale i moji kolegové, všichni. Takže sledujte dole v popisku videa nějaký kontakty. Tak. Přes který se můžou dostat tady přesně k vám. A asi se, bych řekl, když se ty lidi stydí, tak nestýte se, že? Prostě. Ale já myslím, že už mě dneska nikdo asi ničím nepřekvapí. No, ale hlavně si myslím, jako všichni jsme tam, nebo každý byl někdy v nějaké situaci, kde prostě tak potřebuje ideálně jako se pobavit s někým dalším, je tak? Je to tak. A říkám, jako my máme někdy pocit, že ten náš problém je ten největší problém jako na světě, nebo jako ten nejhorší, ale většinou už, jako, fakt už se mi neděje to, že většinou člověk přišel s něčím, co jsem ještě neslyšela. Neděje se mi to. Takže dobrá zpráva, něco se s tím dá udělat. Přesně tak. Super. A teda po takovýchhle jakoby zkušenostech a to, co jsi viděla s lidma, můžeš prozradit třeba nějaký jako výsledky, jako co vidíš u těch lidí, co se stalo, co se způsobilo, kde jsou třeba. OK. Tak nemůžu jmenovat teda, jo? Jasně. Ale třeba příklad u zrovna ty anatomky, třeba anatomie lidské mysli, tak mně se občas děje, že tam třeba chodí páry, jo? Nebo máma s dcerou třeba, nebo kolegové, nebo něco takového. No a to, co se často lidem děje, jsou různý jako hádky. Jo, a oni byli zvyklí, že se prostě dohádali a třeba 2 dny spolu nemluvili. Jako tichá domácnost prostě, jo. Ani dveře prostě, ani futra s tou nemluví, nic prostě. Takže třeba anatomku jsme to zvládli a to bylo někde zhruba v půlce, jo, že oni pochopili, aha, odsaď vítr fouká. Takže to nebylo, že by se nějako nepohádali, ale už minimálně jako na sebe neřvali tak sprostě a takový hnusný věci, co předtím. Takže ta hádka byla jako mnohem mírnější. A ve chvíli, kdy se teda pohádali, tak se šli každý na 5 minut projít kolem baráku. Vrátili se po 5-10 minutách a normálně to spolu šli vykomunikovat. Jo. Jo. A další příklad, že znám třeba páry, který prostě už byly fakt jako na rozchod. A absolvovali třeba komunikační trénink, kdy poprvé za 20 let s třeba manželé se spolu naučili komunikovat. Jo? A pak třeba lidi, kteří prostě měli tak jak já různý jako strachy a prostě nevěřili si a všechno možný, tak se prostě dostali do fáze, kdy dneska jsou prostě úspěšní obchodníci nebo prostě manažeři, fungují, mají super výsledky a tak dále. Takže samozřejmě u někoho je to rychlejší, u někoho pomalejší. To nemůžu říct, jako že hele, nastuduješ si přesně tenhle ten kurz a všechno běžně vyřešený. To prostě záleží, co ten člověk zažil a co si sebou nese. Ale to, proč vlastně já jsem se rozhodla, co jsme neřekli, a to je možná důležitý, jít do toho, co dneska dělám. Protože já jsem už měla nějaký vzdělávací systém. Já mám vlastně knížky, CDčka, semináře. Ale to, co já jsem pozorovala, že u někoho ta knížka jako pomohla, u někoho nic. U někoho se něco změnilo, u někoho nic. A já jsem hledala něco, kde fakt jako uvidím, že to po každý tomu člověku pomůže. Okay. A já když jsem si to vyzkoušela na sobě, a tak jsem tam postupně začala, což to bylo na Slovensku tenkrát, posílat další lidi, jo? Protože každý něco řešil. A já jsem je pozorovala, že se vraceli. A každý z nich přijel prostě v lepší fázi, než když tam odjel. Jo. A
A to pro mě bylo to klíčové, protože já jsem se vlastně rozhodla to dělat. Protože jsem konečně našla něco, kde ten člověk vždycky přijde v lepším stavu, než kdy, nebo odejde, než když přišel. A to je pro mě to podstatné, co já chci způsobovat v tom životě. Hezky. Takže tak. Super, tyjo, tak paráda. Tak to moc strašně rád slyším, to je super, tyjo, takhle. No, a takže teďka jsme tady teda, už si tady něco odkonzultovala, nějakou řádku, stovku lidí. A co můžeš prozradit, co třeba se tak nějak jako plánuje, nebo kde ty sebe vidíš za nějakou dobu, kam to celý směřuje? Nebo je to tajný? Tajný to není. Trošku se to samozřejmě jako různě vyvíjí a malinko směřuje, ale ten můj, jakoby, nebo ten náš cíl, protože to není jenom můj cíl, to je tady nás jako všech jako skupiny v podstatě, který tady pracujeme, protože prostě my máme ty cíle společný. A to je to, že já jsem kdysi dávno někdy slyšela strašně hezký, jako strašně hezkou větu a mě to fakt jako zůstalo v té hlavě. Já myslím si, že na tom je strašně moc pravdy. Mm-hmm. A to je to, že to, co tě v tom životě nejvíc štve, to je to, co máš na světě vyřešit. Jo. A mě strašně štvalo vždycky to, jak se k sobě lidi chovají, a že nemají hezký vztahy, že děti prostě vyrůstají nešťastný, že ty rodiče nevědí, co s těma dětmi mají dělat, že jsou hádky, že ty lidi se k sobě prostě chovají jako hovada s prominutím někdy, a že je násilí, že prostě jsou drogy, že lidi prostě, když už nenajdou ten funkční systém, tak se uchýlí fakt jako k řešení, kdy fakt se totálně jako zahrabou prostě v podstatě třeba. Jo, a nebo se z nich udělá zelenina nebo prostě něco podobného. Jo, že jako dostane se ten člověk do fáze, kdy už to radši ani jako nevnímá v podstatě. Jo. A tohle je to, co mě dokáže jako fakt zvednout ze židla. Jo, okay. Že to mě fakt vadí. Já od malinka jsem to měla, že ve škole, když někdo někoho šikanoval, tak... Ty jsi tam nalítla s tím štítem. No, tak nějak. Jo, že prostě měla jsem tu tendenci toho člověka bránit. Tím, že sama jsem si to zažívala, tak mi vadí, když to dělá někdo jako jinému člověku. Jo? Takže já když jedu někde prostě po chodníku a vidím, jak tam někdo někoho řeže, já nedokážu jako jenom projet a dělat, že nic nevidím. Si se riskuju, že dostanu jako po populi, ale já to nedokážu prostě. Jo? Takže to je to, co já chci vyřešit. A ty lidi, kteří tady se mnou pracují, tak v podstatě to stejný. Jo, že dostat tu společnost do takové fáze, kdy začnou víc uvažovat logicky. A ne na základě těch zkušeností a věcí, které se jim v tom životě staly a na základě toho, co je ten v uvozovkách normál, který nás ale na té spirále toho času jako dostává furt hloubš a hloubš a hloubš, že ty lidské hodnoty fakt jako jdou za mě do háje. Prostě, jo? To, co dneska je normál, že mám manželku a mám další tři kamarádky, jako sorry, to je můj osobní názor, tomuto vztahu to nějak neprospěje a určitě jako jednou to vysvětlovat svým dětem asi na to nebudu úplně pyšnej. Vlastně. Takže, a bohužel je to normál v dnešní době. Takže ty standardy já chci změnit a ta skupina, která tady se mnou je, tak taky. Takže ten cíl je fakt jako mít dosah na velké množství lidí, minimálně, aby pochopili právě, jak ta lidská mysl funguje. Protože když už tomu rozumím, tak už si nebudu myslet, aha, tohle je ale debil. Jo. Protože už budu chápat, proč ten člověk se takhle chová a už i budu mít možná nějaký způsob, jak mu z toho pomoct, aby se tak přestal chovat. Jo, a druhá věc, aby spolu lidi uměli komunikovat. Protože když umím komunikovat, tak dokážu drtivou většinu problémů prostě vyřešit. Proč vznikne válka, protože lidi neumí komunikovat. Dobře, ty dva týpci si prostě nesednou a řeknou si, hele, ty jsi mě tenkrát fakt naštval. Jo, prostě a... Tam tehda se tam na mě takhle podíval, tak, tyjo, si vzal tu bundu, kterou tak jsem si chtěl já vzít v tom obchodě. Jo, prostě to jsou prostě strašně manichérní věci, prostě ty věci, sebe. Přesně tak, jo, já nevím, Helena Trojská, prostě se kluci nemohli dohodnout, prostě kterýmu se bude líbit ta baba, který si ji teda odveze, tak prostě z toho vznikla válka jako hrom. Ale tohle se lidma jako táhne prostě věky, jo. Místo toho, aby fakt si to uměli prostě vyříkat, jo, tak spoustu věcí by se vyřešilo. Takže tyhle ty dvě věci dostat mezi velký množství lidí, aby rozuměli mysli a aby uměli komunikovat. No a pomocí v podstatě jako různých webinářů, přednášek, seminářů a tak dále, fakt jako dostat k tomu to velký množství lidí, protože já to pozoruju třeba
na lidech, kteří mají firmu a používají ty věci, které my tady učíme, už jenom třeba tu anatomku, že udělají pro firmu a ty lidi fakt s tím začnou fungovat. Ta firma funguje úplně jinak. Mm-hmm. Ty lidi se nehádají, ty lidi makají daleko víc a tak dále. A já vím, že to je jako si člověk řekne, často lidi říkají, že jsem jako idealista, jo? Že jako věřím na něco, co není. Mě jako... lidi furt říkají. No, to je v pohodě. A, ale zase to srovnám k jednomu příběhu, který jsem kdysi slyšela a tím se já řídím. Že je malý chlapeček na pláži a přílivová jako vlna vyvrhne na tu pláž strašně moc jako mořských hvězdic. A on chodí a jednu po druhý prostě sbírá a háže jí zpátky do té vody. Jo? Ale jich tam prostě stovky, jich tam prostě strašně moc. Nemá šanci to všechno prostě jako zvládnout. Jo? A jde okolo chlap a říká mu, chlapče, co blázníš, teď prostě to stejně jako nepřežijou všechny, to je úplně zbytečný, proč to jako děláš. Stejně nespůsobí žádný rozdíl. Jo? Stejně jich tady prostě stovka umře. A on se na ní podívá, veme další tu hvězdici a říká, pro tuhle tu jednu to rozdíl znamená. Jo. A to je to, co já chci způsobit. Takže to je ten cíl. Že i ten jeden, který zažije tu změnu, tak potom může... Přesně tak. Další 2, 3, 4, že? Přesně tak. Protože když to vidím, že dostane se k nám třeba majitel firmy, který fakt jako na sobě zamaká, on má v podstatě vliv i na svoje zaměstnance, svoji rodinu, svoje blízký. Ano. A díky tomu on zlepšuje nejenom sebe, ale i x dalších lidí kolem sebe. Super. Takže to je ten cíl, být vidět, aby hrubá všude vyskakovala na ty lidi. ne až tak já, ale... Tvář všude, na vašich obrazovkách. Ne, já bych chtěla, aby anatomka prostě, aby už to došlo do fáze, kdy ty lidi jako se nebudou bavit, jakože anatomie lidské mysli, co to je za kurz, ale aby to došlo do fáze, že budu říkat, ty jsi tam ještě nebyl, jo. Takže to je ten můj cíl, kam to chci dostat, protože věřím, že i kdyby jenom toto, tak to způsobí strašně velký rozdíl v té společnosti. Totálně, souhlasím. Super, tak já určitě přeju, aby se tady tenhle ten cíl furt naplňoval. No a vy diváci, určitě pokud vás napadlo, že byste chtěli se pobavit o tom svým, co vy máte, nebo chtěli byste, nebo vnímáte, že byste rádi slyšeli nějakou radu, nebo se chtěli nějak posunout dál v životě, tak určitě mrkněte do popisku toho videa, a skontaktujte se tady s Verčou anebo s kýmkoliv dalším ze skupiny Fenomén a domluvte si schůzku, zavolejte něco, že? Přesně tak. Klidně třeba napadá mě Facebook, Instagram, to už dneska má, asi si trochu říct, téměř každý. A tam jsou všechny naše akce, jsou tam kontakty vždycky, a tam většinou číslo i na mě, takže prostě když člověk chce, tak se vždycky dohodneme. Super. Potkáme. Takže tam na to klikněte, dejte se do kontaktu a já děkuju moc za rozhovor. Já taky děkuju, bylo to zajímavé, tak to jako obráceně, to bylo dobrý. Asi to budu častější takhle řešit. Je to přece jenom trošku jako jiný způsob, než tam sedět a jen koukat. Ok, super. Super, tak jo, tak ještě jednou děkuju za rozhovor a vy... Vám přeju spoustu úspěchů do vašeho života. Mějte se krásně. Ahoj. Ahoj.